Vítám vás u třetího videa první lekce, ve kterém se podíváme na hlasovou hygienu. Hlasová hygiena je velice důležitá součást zpívání, protože vždycky samozřejmě závisí na tom, jak se probudíme, jak se o hlasivky staráme, jestli máme správnou životosprávu. Podle toho budeme samozřejmě i zpívat. Pokud jste unavení nebo pokud třeba chodíte spát hodně pozdě, tak to vždycky bude mít druhý den vliv na to, jak zpíváte. Je to hodně individuální, samozřejmě někomu vyhovuje trošku jiný životní režim, ale má to velký vliv na to, protože hlasivky jsou uvnitř vašeho těla a není to nějaký externí nástroj, který můžete jenom ovládat. Proto se dneska podíváme na pět základních pravidel, které doporučuji každému dodržovat v tomto kurzu, protože s váma nemůžu být osobně, tak si je prosím vás hlídejte sami. Klidně se je vytiskněte a dejte se je na někam na místo, kde na ně uvidíte. My je dáváme vždycky pod video, kde je najdete v souboru. A zároveň vám chci říct pár zásad hlasové hygieny, které by vám měly pomoci s tím, aby ten hlas byl přirozený, aby se vám lépe zpívalo a abyste se vyhnuli nějakému třeba zranění. První pravidlo, nikdy netlač. Tohle pravidlo je strašně důležitý, protože vždycky, když někde vytváříte nějaký tlak, tak někde něco přestane fungovat. Všechno, co děláte, by mělo být přirozené, uvolněné a neměla by vznikat žádná tenze, žádný tlak. Druhé pravidlo, všechno má svůj čas a nic není špatně. O tomhle pravidlu říkám vždycky studentům, protože vždycky všichni chtějí všechno hned a myslí si, že prostě zkusí něco poprvé a druhý den už to budou umět. A tak to prostě v pěvecké technice není, takže se určitě nebojte toho, když to hned Nepůjde. Vždycky potřebujete se k tomu občas dostat, třeba až po čase, nebo třeba ten hlas se k tomu dospívá takzvaně, takže určitě se nebojte a nebojte se dělat chyby. Chyby nás vedou k tomu, aby jsme zjistili, jak ten hlas funguje a co třeba dělat příště lépe. Třetí pravidlo všechno se vším souvisí. Tohle budu opakovat hodně často, protože prostě zjistíte, že v tom zpěvu jde vždycky o to, že když nám funguje něco, tak nám funguje něco dalšího. Když se správně nadechnu, tak vedu správně ten dech do dechové opory a dechová opora nám drží krásně ten hlas, který potom se může rozeznit ve rezonancích. Takže nezapomínejte na to a vždycky se v těch videích klidně vracejte, koukejte se znovu na to, jak třeba jste dělali v předchozí lekci něco. A když se dozvíte o něco víc, tak to můžete zase znovu uplatnit v tom předchozím cvičení. Čtvrté pravidlo, dělej to po svém. Vždycky je super se od někoho inspirovat, ale nikdy se nesnažte někoho napodobovat. Je to hlavně kvůli tomu, že každý máme trošku jinou fyziologii, máme jinou barvu hlasu, jinou polohu hlasu, jiný rozsah, proto po sobě ani nemůžeme chtít, aby jsme zpívali jako někdo. Naopak snažte se najít svoji barvu hlasu, svůj hlas, svoji intenzitu, svoji sílu a snažte se v tom najít to hezký, co vás na tom baví, protože nikdo jiný nebude zpívat tak jako vy. Páté pravidlo, bav se. Zpěv by měl být především o tom, že si to budete užívat a ne, že to budete zbytečně drilovat. Pro správnou funkci hlasivek je potřeba dodržet hlasovou hygienu. Co to vlastně ta hlasová hygiena je, vám právě teď vysvětlím. Jelikož hlas je součástí našeho těla, tak samozřejmě na něj má vliv i to, jestli jsme správně odpočatí, jestli dodržujeme správnou životosprávu, jak jíme, jestli se nějakým způsobem dobře hýbeme. To všechno na to má vliv. Proto bych chtěla říct hned na začátek, že když se dobře vyspíte, tak druhý den určitě budete mnohem líp zpívat, než když jste třeba unavení. Zároveň vždycky doporučuji před zpíváním se příliš nenajíst, abyste neměli plný žaludek, protože potom vám nebude moc fungovat bránice, nebo i to dýchání se potom hůř ovládá. Mám tady ale pět takových základních věcí, které vám doporučím přímo konkrétně ohledně hlasu. První zásadou je to, že byste hlas nikdy neměli přepínat, nikdy byste neměli křičet a když budete zpívat, tak si vždycky hlídejte, abyste necítili někde nějaký tlak. O tom jsme se už bavili, proto to nebudu dál rozebírat. Druhou zásadou je to, abyste volili správně repertoár. Vždycky si zvolte na začátek něco jednoduššího, na čem se můžete něco spíš naučit a není to pro vás demotivující. Třetí zásadou je to, že v některých situacích budete muset hlas trošičku šetřit. Jedná se především o to, když jste například nemocní nebo lehce po nemoci, nebo třeba u žen, když mají menstruaci. Zároveň je to ve chvílích, když jste třeba unavení nebo jste třeba hůř spali, tak vždycky ten hlas budete muset druhý den trošičku šetřit, aby na něj hodnější, protože samozřejmě nebude moc fungovat v plné šíři, jak by mohl normálně. Čtvrtá zásada: pracujte vždycky průběžně. Nesnažte se písničku zaspívat rovnou, hnedka s textem naplno, prostě si ji rozdělte do nějakých pracovních, systematických částí, na kterých budete pracovat postupně. Nejprve si vždycky písničku zaspívejte na nějaký vokál, který budete zpívat lehce a potom teprve můžete tu intenzitu zvyšovat. Zároveň doporučuji každé problematické místo si projít zvlášť a třeba si ho přendat i do nižší polohy. Pátá zásada je, abyste zbytečně neodkašlávali, protože to samozřejmě ty sliznice překrvuje a má to potom vliv i na ten hlas. Pokud cítíte, že vás něco dráždí v krku, je mnohem lepší mít pořád po ruce neperlivou vodu, která by měla být tak nějak vlažnější, ať není příliš studená, ani příliš horká, a pořád ty hlasivky zvlhčujte. Častou otázkou je, jestli naspěv vadí kouření a alkohol. Obě tyto věci hlasivkám poměrně škodí, takže je nedoporučuji, protože po nich sliznice hrubnou a potom se samozřejmě hůře zpívá. Hlasivky natýkají a těžko potom samozřejmě se rozvibrovávají. To bylo něco k hlasové hygieně, doufám, že vám to pomůže do dalšího zpívání a teď se jdeme vrhnout přímo na cvičení a na zpívání.